Blíč 62, to není to 622. Každopádně pokračujeme dál, žádný pokažený záběry. Blíč 622, no tak povídej, pojď, máš tomu víc, co říct než já, protože já jsem takový malichernej v tomhle. Malichernej, ne, ty prostě máš dlouho náhodou a proto se ti do toho nechce píchat. Mně se nechce do toho píchat. Aizen na křeslo, pokračujeme. Jo, Aizen na křeslo, part 2. Prostě... Použil úplně stejný kino, který použil předtím, a mě to zase. OK, chápu. Prostě měl použít jiný. Měl si ty vymyslet. Ale vysvětli to trošku víc ještě lidem. Jako... No, protože on ho použil, když tam byl Ichigo poprvé, když tam bylo, když odlítal, jak Ježíš do Hueco Mundo, tak ho tam použil, myslím, na psa, jak se jmenuje pes, který je mrtvý, vlkodlak. Ty si ho vážně nepamatuješ, jako Mamoru? Nepamatuju, sorry. Takže no, ale totiž trochu jiný, no. Na Komamoru. Nový. Jo. Na Komamoru ho použil a prostě jako dobrý. A jo. Ještě to, že nepoužil teď něco novýho. Máme kido, strašně moc jich máme. Nejsou všechny použitelné v této situaci, ale mohli jsme použít nějaký jiný podle mě. A ty jsi si mohl udělat třeba 91, která by byla bílá, ne černá. Okay. Jo, prostě jenom, že nějakou to aspoň kreativnost, nějaký to odlišení, ne to stejné, co jsme viděli. Okay. Každopádně mu to pomohlo k tomu, aby se zbavil všech těch malých mrtkošů, což je OK, takže máme konečně nepřátelé pozabíjený. Zjistili jsme, že opravdu Aizen, i přesto, že byl u křesla, v křesle, za křeslem na křesle, tak i přesto je ještě silnější, než byl předtím. Nerozumím tomu, ale fajn, prostě Bleach logika. Líbí se mi, že vlastně Kyoraku vysvětlil ostatním, že to udělal proto, že větší zlo musí porazit dalším zlem. OK, mně se to líbí, protože přeci je nepřítel mého nepřítele. Je můj přítel, přesně tak. Proto se spolu bavíme. Každopádně všechno odůvodně, všechno OK, i přesto, že to prostě moc nedává smysl v tom, že přeci jen to je strašná svině, která chtěla vlastně všem usilovat o život, jo? Ale chápu to, že opravdu museli využít jeho sílu. Ušpinil čest všech, jo? Přesně tak. No, až jsem se zakuckal. Každopádně to, co tam jinak tak probíhalo, on tam vlastně žádný boj nebyl, tam opravdu celý to bylo jenom o tom, jak on využil tu tvou techniku, kterou jsme už tedy viděli, a nadále tam bylo jenom řeči o tom, jestli teda jako mu dovolí kooperovat nebo ne. Absurdní je to, že oni nemají teď, jak by ho zastavili ani. Hmm. Takže jako fuck it, prosím. A podotýkáme pořád na křesle. sedí na křesle a má jenom dva zámky. Má jenom oko a kotník, nebo tři dokonce. Oko, kotník a... Krk? Ne. Ne. Něco, byly tři, ale... Něco, byly tři, ale byly tři. Je to blíč. Každopádně prostě ty další nechce musím dát, což aspoň teda nějaká pojistka. Přesně tak. Nevím, stejně se z toho dostane na koncu, stejně prostě ho uvidíme stát. Určitě. Ještě do konce mangy určitě. A sám si to pustí. Jo. A Ichigo prostě bude se... Ježišmarek, bude strašný. Až se setká Ichigo, Ihvaš a Aizen, ty vole. Budu tam stát proti sobě ve třech. Ve třech. A Ichigo zjistí, že vlastně byl celou dobu loutka obou. Jo. To bude boží. Každopádně prostě ta kapitola byla taková nějaká, i přesto, že tam teda se vrátil Aizen, a my jsme řekli, že Aizen docela to zase na hype trošku nahodil, tak je to takový prostě... To mě to nenahodil teda, sorry. Mě to nahodil ve chvíli, když se tam poprvé objevil znovu teď po další době. Jo. Jako on... Bylo by to dobrý, kdyby to líp využil. Jako otázkou je, jak to chceš líp využít, protože v podstatě někoho, na kým postavil celou předchozí zápletku, tam znovu vrátíš do nějaké nové zápletky, kterou si vysusal úplně z prstu. To nejde prostě. Jasně, podle. Ale ostatně ti řeknu, že to vysusali není, protože Quincy tam byli od začátku. Jako jasný, ale... Chápu tě, jo. Jo, souhlas, ale jako průměr, no. Jako nějak extra mě to nenudilo, prostě jenom jsem to pročítal. Takže 5 z 10. Jo, jako nějak mě to extra, jako, že jsem si řekl, ježíš, ne, prostě se jenom to čeda. Hej, myslíš si, že dokáže Aizen levitovat, lítat i s tím křeslem? Jo, to by mohl, no. Prostě ale až sundá čtvrtý zámek. Ne, myslím. On jako v podstatě nohy, že jo, nohama je, takže on prostě se odrazí a Rejel se bude tak jako lítat nahoru. No ale on vlastně nemusí nikam lítat, protože my jsme řekli, že Soul Kingu v palácce se nám přiblíží a jako... A Aizen se prostě tam... Strhnal, že ho strhne. Jo, takže uvidíme, jsem zvědav. A totiž Aizena se stane do dalších Soul King. Plot twist. Jo. Všichni se zapamatují, co jsem řekl, protože to tak bude, protože tenhle scénář se píše sám. Přesně, tak. Ale jako to by bylo nejlogičtější možnost, jak se ho zbavit. Tak hlavně on má nejvíc z toho rajců, takže je to logická volba. Asi tak. OK. Tak jo, u nás je to všechno. Doufám, že se vám to líbilo, naše videjko, i naše dojmy, a dejte nám vidět samozřejmě vy, jak to cítíte, jak to máte. Nějaký comment, like a tak. Chcete na nás, mějte se. Čau.